tato soutěž je na čas, takže povolený je třeba i klus? Ne? Tak ne. Tak hlavně, aby to bylo v klidu a v pohodě. Krásně nazdobený koníček. Princezna je opravdu princezna. Jinak Adélka je ze stáje Golden Bay. Tak a teď běžíme a závodíme. Šup, šup, šup. Naženeme si ten čas. Honem! Tak, koloběžka. A jedem. Krásný. A jsme v cíli.